Aber das weißt du auch dann. Kann das Schiff wieder ist gehen? Ja, wir haben einen Taki! Wolltest du das geöffnet? Ja? Ja? Ja, was ist das Karabella? Das können wir noch nicht heute. Da haben wir den Alita, ich habe. Sie. Jsi to ven. Tak se nebojte. Možná se třeba posere. Teď. Co to za slovní kombinace hrát games? Je to kolotoč? A bude, to bude! Jo, štipačky na to. Poslou paní Hruškový to vydal. Well, 100 times. Repeat is just panorama. A jak se tam dostali, když se vám zábraní? Tak to už by bylo lepší, kdyby to nebylo u toho, že tam dáš dvojí kola, necháš to na volnou běh, takhle je. Děti by to utěli samotné. Proč? Ty děti vidí tím kola, necháš to jede ti auto. Děti by to nebylo. Tak já jsem jenom Ne, a tady pak šli pořád. Thank you.
počkej. Barák, který